Paní Petrnoušková, prosím vás. Paní Petrnoušková, podívejte se, objednal jsem si košile a ještě mi je neposlali. Nemohla byste mi nějakou půjčit? A to je divná věc. Právě na svátky mají tohle udělat. Přečká-li člověk svátky bez košile, po svátcích se taky už bez ní obejde. Já jim nějakou půjčím. Johan, kabát, klobouk. Tak tady je ta košile. Moc hezká není, to vědí po tátovi. Přijde sluha balíček pro pana. A to budou ty košile objednané. Pojď, maminko. Daleko k vám jdeme, novinku vám neseme, že to dítě narodilo mě s tebe treme. Vás už povědeme, špete, čo novýho povedajte, andělpa, kde zvestuval, dobré téma zkazuva. Tak poslouchejte, čamardo, já jsem o tom přemýšlel, když už jdeme na tu vizitu. To víte, s prezentama tam ještě nemůžeme, no a bez prezentů taky ne, tak jsem koupil dvě kytky. Jednu pro vás, jednu pro mě, totiž tedy tu jednu pro tu vaši holku a tu druhou, no pro tu druhou. Tak ať se tam slušně... Jste to ulil? Ukažte. Jste to... Bylo básně, ne? Ne, prosím. Ne? No, tak tu máte. Jo, tak tady máte kytky, počkejte, která tuhle si vezmete. A jdem. Zvojem. Tatíku, to bylo, co? Pojď, jdem k večeři. Pan Čamrda. Pan Vokou. Ježišmarja, milostivá paní, to bude omyl. Pane, Vokoun. Na mou duši, no takže nechám děkovat. Maminka. Je. Je. Ale to je pro mě škoda, já to vykouřím a co pak s tím? Lojzíčku, děkuji ti. No dobře, dobře, dej mě pokoj. Pojď. Podívejte se, slečno, to když dojde, víte, tak se to zas natáhne. To je zajímavé, pojďte se podívat, slečno. Tady, po straně to se vždycky natáhne. Já myslím, že to dneska ještě natáhne, víte? Až to dojde. Moc hezky to zní. Ale,
Tam jsou ještě nějaký balíčky. Tedy já nic neříkám, je potom možná třeba nic není, ale... možná, že tam něco pro mě, ne? Tak no, radši si řeknu. To se hned podíváme. Viktorce! Propadená věc, málem bych byl zapomněl. Kde pak je Čamrda? Čamrda? A to jsem blázen, podívejte se. Čamrdo! Počkejte, pane Rado, já se podívám. Koho je ten milý dárek? Je to od Vrchlického, že ano? Ne, prosím, to je ode mě. Děkuji vám. Čamrdo! Pan Rada jim něco chce. Tak, pane Rado, tady vám ho vedu. Pane Čamrda, mám pro nich ten nejkrásnější dárek. Definitivum. To koukají, to vyvalují oči, co? No tak, nejsou na štátusu a mají ouřední charakter, tak jim teda gratuluju. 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 No tak teda já taky gratuluju, ale počkejte, abych nezapomněl na písmo svaté. Kdo se povyšuje, bývá ponížen. Tím chci říci, že pan Čamrda jako diurnista měl 30 zlatých měsíčně a teď jako praktikant má jenom 25. Jej, to je o pětku míň. No jo, jo, jo. O pětku míň. O pětku míň. Je to sice nelogické, ale tenkrát to byl titul honoráře, kdežto teď je to titul gáže a to je ohromný rozdíl. No jo, ale... pořád je to o pětku míň. Nehněvejte se na tatínka. Tatínek to s vámi myslí dobře. Nehněva. Jak pak bych se mohl hněvat na vašeho tatínka? Bez ušovky, pokračujte. Pane Čamrda. Tak tuhle pan Rada. A tuhle pan Vokoun. No my oba dva, řekněme. Jsme přišli na to, že jim ta pětka měsíčně bude scházet. Ano, no tak se tady nehněvají. A neurazej se. Když jim tuhle pan Rada každý sudej měsíc. A tuhle pan Vokon každý lichej měsíc s tím pakatelem, co jim schází. Jo, vypomůže. Me, no. Ale pánové, pánové. Koukejte, nám nevyhrožujte. Pánové, půjdeme na půlnoční. Výborně, milostná paní, to je nápad, jdeme na půlnoční, co?
prosím jich, pane kancelist, kam pak nás to vlastně zavedli? No proč, pane Rado, je to hezký, ne? Jim se to líbí. No, taky nelíbí, ale já aspoň nic neříkám. No to je hezký. Máme nový rok. Pane Rado, dovolte bych vám. Zářím ho nejkrásnější. Prosím, paní. Všechno nejlepší. Maminko, a pojďme, je zima. Pojďte, pojďte. Předtím jsme to slyšeli. Kde pak je Čamrda? A ten už bude napřed. No tak pojďte, pane kancelista. No, pojďte, pojďte, dál, pojďte. Bojíte se, Viki? Čeho bych se bála? Vždyť jsem s vámi. Halo! Pane Čamrda, Viki, jste tam dole? Právě jsme přišli, pane Rado. Tak odpustěj, pane Čamrda, my jsme na nich docela zapomněli. Tak počkej chvílečku, já jim pošlu dolů klíč. Vy se hněváte, Viktorko. Náhle se to stalo. A snad z pouhého rozmaru. Ne, Viki. Mám vás rád. Opravdu rád. Pane Rado, dej jiný kafe než po úřadě. To je rozdíl, co? Je, ne? Dovolíte mnoho si já, paní, abych si vzal ještě jeden. Promiňte, posílat, já se to nemůžu, já jsem si totiž vzpomněl, že pan Rada je vždycky v ouřadě takový protivný a tady je docela, ještě to s ním ujde. Máte tu holku vážně rád? Ale opravdu. Mám. Máte? Tak vás namočím. Nejmilostivější, milostivá paní a vysoce vážený a ctěný pane Rado. Protože tady pan Pavel Čamrda nemá ani tatínka, ani maminku, no a sám tedy nemá dost odvahy, no tak si dovolím promluvit za něj. Totiž pan Čamrda, sejte rovně, chová hlubokou úctu a náklonost tady slečně dcerušce, no a odává se naději, že ani on jí není
proti mysli. No a jestliže tedy vážení rodiče dovolí, prosím jako jeho starší kolega, aby pan Čamrda se směl ucházet o ruku slečny Viktorky, no a potom později, až čas dovolí, ji uvést k oltáři. Jestli tatínek nic nenamítá, nemám proti počestné známosti námitky. Ovšem, k svatbě by mohlo dojít, až pan Čamrda postoupí. No, tatínku, teď promluv taky ty. Souhlasím s tebou, maminko. Pokud ouřadu se týká, myslím, že pan Čamrda bude rychle avanžírovat. A vy, Viktorko? A teď, Hedvo, něco slavnostního. Moment, nejdřív to musíme přípitkem oslavit. Dobré jítro přeji. Pane kancelisto, dovolte, abych... Počkat! Osměluji se vysoce zasloužilému panu praktikantovi uctivě přáti srdečný, šťastný nový rok. A já no. Taky prosím, já to mám písemný. Tak děkuji zdvořile, ale budu mít na ten volejíček svatý. A poslouchej, Čamrdo. Oni sotva, že avanžírovali, tak už okrádají erár o čas. Až budou přednostou, tak si budou chodit do úřadu tak zrovna na svatýho Alojze, co? A to ještě není jistý. Jdou si tam sednout. A leknou se, Hergot, když křičím. Tak si tady od rána do večera čte romány a pán si někde běhá. Ježišmarja, Josefe, člověče, to je čtení. Lev Hardy měl laskominy. Podívejte se. S hrůzou pádil Johnny po palubě a uchýlil se se svým břemenem do své kajuty. Nedal si to vymluvit. On měl totiž ve sklepě jednu známou mrtvolu, rezervu. No. Tak tohle vyřídit. Pustí vysvěla, pane císař. Poklona, pane Jarebo. Dobrý to, pánové. No, pozor, pozor, ocápek, jenom mě nevytrhnou v tom novým roce ruku. Ne? Kde pak, pane císařský rado, já jim nejímka. Poslouchaj, Čamrda. Vlastně dnes už ouředně a regulérně, pane Čamrda, měřej mě, celou cestu to zkouším s tím slovem pane, ale připadají mi nějakej takovej cizí, s tím nemohl bych jim říkat zase jako dřív, jen tak obyčejně, Čamrda? No ale ovšem, pane císařský rado. No tak to je správný, taky pěkně děkuju. Tak to jsem, vím, jak to dopadne, honem. Tak, a teď se bude vážně pracovat. Poslouchej, Čamrdo, ale tam bylo včera u starého dobrého jídla, co? Jestli jim ta jejich vokatice bude taky tak dobře vařit, tak se najedí, jo, a tedy nejdeš tak dvakrát do měsíce za tu jejich gáži, co? Jak můžete, pane kancelisto, vytýkat chudákovi jeho záplet? Ale člověče, nejsou pořád jako oukropeček. Když už jim tu holku dali, tak se netvářejí pořád, jako kdyby jí dostávali prezent z milosti, i když holka za to stojí. A teď se bude vážně pracovat. Ale vážně! Proto, že by mě něco zas napadlo, tak přijdu na besedu. Dal bych jim hádat, ale oni by to neuhodli. Budeme mít veselku. Co na tom, pane Vocápe? Tě má sopus. To bude ještě veselek. Ale jakou veselku? Co to pořád žvaněj? No, pak žvanění. Slečinka Radovice bude vdávat. Povídala mi to domovnice. A jí to zase říkala kuchařka od Radu. To
nějaký moc nobl pán od ouřadu. Ale kdo to je, to se teprve dozvím. Teď musím ke starým. Pane kancelisto, kdyby mě někdo hledal, nesu vyželit uniformu panu Radovi. Pan Vodstátek je velký pán. Jo, ten má velký známosti. Podívejte, Vicky Čamrdová. Pojď mě vyložit karty. Ty se mě natrápíš s těma kartama. Já nevím, ale je jim to moc nobl dědek. Nobl dědek? No. Počkej, to já se podívám. Eli! Eulálie! To je překvapení. A já jsem jenom takhle. Počkej, přijdu hned. Zatím odlož, Felix. Ano? Ne. Prosím, račte dál, milosti, pane. Teď ti povím, koho máš na srdci. A Pavlička. Děvčata, je tu návštěva. No. Strýc Felix přijel. My ho neznáme. To jste byli zcela malé, když tu byli naposled. Hezky se upravte a pojďte ho přivítat. Zůstaneme doma, protože bude hostina. Ale mami, já mám nějakou cestu. Tak si to vyřídíš zítra. Ale mami, já musím. Už jsem řekla. A onem. Thank you.
jsem se ho nahledala. Pan rada tuhle uniformu. Na to je dost času. Tenhle dopis doneste hned muži do úřadu. Prosím. Prosím vás, dejte ten dopis panu. Pan Čamrdovi, já vím, já už to vím všechno od holkyně. Poroučím se, slečinko. Dále. Uctivá poklona. Co je? Od milostivé paní císařské radové, prosím. Ženy? Ať sem přijde pan kancelista. Službám, pane císařský rado. Majit ke starýmu. Kdo? No oni. Já? Ano. Tak jo. Dále. Maria, pane Čamrda, nebudou na mě žalovat panu Radovi? A co pak bych měl žalovat, pane Vocápy? No, vědí, já jsem nevěděl, že oni si budou slečinku brát. Odkud pak to víte, pane Mocápe? Od Hokyně. Tak ne, abyste někde něco žvanil. Ale kde pod? To mě zas neznají. Pane Radu, Servus, pánové. Tak starý dnes už nepřijde. Ale jinak je pro každého v úřadě, rozumíte? Ha. Jo, poslechněte, Šamrdo, tak kam půjdeme dnes večer? Nechte promenout, pane kancelisto, ale mám dneska přátelskou společnost. Oni mají přátelskou společnost. No jo. Tak ti pozdravuju ode mě, tu přátelskou společnost. Pane Čamrdo, od Radovic slečinky já jsem na to zapomněl. Viděl jsem u báze v okně světlo. Jsem rád, že jsem vás zastihl. No, tak co? Kde pak máte to vaše příbuzenstvo? Ale, pane kancelisto, vy jste... Protivák, já vím. A hlavně nešika. Jiným dohazuju nevěsty. A sám. Tím. No, nechme to, chtěl lepší o tom vůbec nemluvit. Vždyť pan Rada má ještě jednu dceru, pane kancelisto. Prosím vás, nemalujte čerta na zeď. Už mám dost mládeneckého života. Hodlám se oženit. Má nastávající. Bude žít jako baronka. Budu nosit na rukou, bude jezdit v kočáře.
zítra, když spí, v srdci mi zní vzdálená píseň o štěstí. Nápěv i slova věčně zasnova, znám je jen ze starých pověstí. Nevím, proč nevěřím, že přijde zas to, co jen srdce mi poví. Kdo ví, kde toulá se štěstím jas? Kdo ví? Kde je Čamrda? Nemohu sloužit, pane císařský rado. A jsem kde pan kancelista? Službám, pane císařský rado. Dál. Přál jste si, pane císařský rado? Ne, Čamrda. Prosil mne, abych ho u vás omluvil. Dělá zkoušky. Tak, Čamrdo, gratuluju. Vy to víte, pane kancelisto? No já vím všecko. Z významenání, co? To je v pořádku. Dobré jitro, pane císařský rado. Pane kancelisto, na slovíčko, prosím. Dobrý den. Pán rada? Prosím. Dále. Pane kancelisto, čekám na vaši odpověď. Lucia, paní. Promiňte, ale já Čamrdovi z hlavy nic vytloukávat nebudu, tím méně Viktorku. Děkuju vám. Prostě já, paní, dovolte, abych se poloučil. Počkej, mám tu něco pro nich.
Co se stalo, Viktorko? Chtějí mě prodat. Pro celý život. A žel se pro mne ženich. Bohatá partie. Strýc prezident. Já jsem tolik nešťastná. Ale jsem jenom vaše, Pavle. Jenom vaše. Podívejte se, Pavle, v tomhle domě bydlí má stará teta. Je to tatínkova sestra. Až mi bude nejhůř, půjdu k ní. Dobrý pane Sarský, rado. Čamrda, jdou ke mně na slovíčko. Slyšel jsem, že jim zkoušky dopadly dobře. Gratuluju jim. Naskytlo se právě velice vhodné místo pro nich. Je to na zdravém venkově a je tam Lacino. Pane Rado, z Prahy já nemohu odejít. Tak, je od nich hezký, že od nás nechtějí, ale u nás to bude dělat z Avanží veliký obtíže, náramný obtíže. Děj se vůle Boží. Pane Rado, já si budu hledat jiné místo. Ale Čamrda, snad by pro pána Jána nechtěli rezignovat. Prosím, pane císařský Rado, abyste vzal na vědomí moji výpověď. Pane Čamrda, tohle to já nemůžu vzít úředně na vědomí, to nemůžu ani podat, vejš, tohle to se u nás v úředě ještě nikdy nestalo. Promiňte, pane Rado, ale nemohu si pomoci. Poslechněte, Čamrdo, abych nezapomněl. Tak já jsem vám našel místo. V Nový Bance. Budete tajemníkovi kruce, budete mít 12 zlatých ročně. No tak se těšte, chlape, no. Pane kancelisto, vy jste takový hodný. Ale tím, dejte pokoj podat. No, tak co je vám? A děte, vy jste pořád ufňukaný jak stará bába. Co je s vámi? Pane kancelisto, vy nevíte. No co nevím? Dneska zasnubuj Viktorku s jiným. No jo. No já jsem vám už říkal, Viktorka si ví rady a pomoci, tak se netrapte. Táhněte. Je líbo, pánové, něco zahrát? No jo, maminko, zahrajte. A něco veselýho, třeba. Pryč a pryč je všecko. Jste tady kvůli malýmu pánovi, aby se... Tak dlouho naše milá Viktorka. Počkej, já se podívám. Jen seď, Felix. Ale matko, prosím tě, měj rozum. Je ještě čas, vždyť prezident má skoro moje léta.
Jen mě prosím tě nech. Já vím, co dělám. No tak, Vicky, bude to? Budeš nebo ne? Ale hned, mama. No tak, ať tě tam vidím. Pane Čamrda, díky bohu, že jich vidím. Dobrý večer, pane Rado. Prosím jich, nevědí, kde je naše Viktora. Nevím, pane Rado. Dvě hodiny už ji hledám. Že jsem na policejním ředitelství, tam o žádném neštěstí nevědí. Myslel jsem, že je u sestry na malé straně, ale tam taky není. Tam taky není? Provaď, prosím, Čamrda, jdou se mnou ještě jednou na policii. Jdou. Vy jste tady. Kam jinam se měla jít, Pavle? Paní Petrnoušková, snažně vás prosím, nechoďte ještě spát. Nevím, jestli vás nebudu potřebovat ještě dneska. Ale můj Božičku, třeba do rána. Víte, je to jakési rodinné nedorozumění. A já jsem si to hned myslela. Dobře, že jsem povlíkla všecky peřinky. Slečinka je taková fajnová. Děkuji vám mockrát. Viktorko, podívejte se, nemůžete tady zůstat. Byla byste hrozně kompromitována. Chci být kompromitována, Pavle. Chci být zhanobená tak silně, aby pro mne nebylo návratu v minulý život. Váš otec vás hledá, Viktorko. Je tolik nešťasten. Pro jeho klid musíte se vrátit domů. Zůstanu u vás, Pavle. Vicky, snažně vás prosím. Napište mu alespoň několik řádek. Neprozradíte mě. Neprozradím, Viktorko.
Bože, bože, kde jen to naše dítě asi je? Toho si vinen jenom ty. Já? Ano. Čí je to bratranec? Tvůj. Kdo to všecko spunktoval? Ty a jenom ty. Jestli nám pán Bůh to dítě zase vrátí, to ti říkám. A i ti toho protivu nevnucuješ, vezme si Čamrdu. To zas ne. Vicky si veme Felixe. A to bych rád věděl, kdo je tady pánem. Já. Já a ode dneška opravdu já. Viktorka si veme Čamrdu a basta. Dál. Pane císařský rado, domovník pro vás přinesl dopis. Kam jdou, pane kancelisto? Úřední tajemství. Poslechněte. Starý pán je z toho celý pryč. Stará paní ochuravěla. Nervový záchvat. No ale ono to nebude na smrt. To víte, ona něco vydrží. No, prosím vás, nedivte se.
Dceruška pana rady, u mladého pána v posteli, co pak to jde? Pan prezident se už poroučel. No, vy se tomu jen smějete, co? Pane kancelisto, já se bojím, až se sejdou. Nic se nebojte, nic se nestane, hlavně mě slibte, že ji přivedete zpět. Stůj, co stůj. Slibujete? Slibuji vám to, pane kancelisto. Tak se. Žení a já musím vstávat. Zatrucený život. Jo, ježišmarja, teď jsem se zapomněl oblíct do slavnostního. Jste připravený? My půjdeme s tatíkem napřed, aby jsme se dostali hezky dopředu. Pane Čamrda, měli jsme vás rádi jako vlastního syna. A proto mě dovolte, abych vám na tu dlouhou cestu důležitou místo vaší maminky dala svý požehnání. Děkuji vám, paní Petrnoušková. Buďte hodně šťastný, to vám ze srdce přeju. Thank you.
překvapení. Strýc Félix mě odpustil. Jo. Pavle, a takový nádherný dar mě poslal. Mohu to přijmout? Můžeš, Viktorko. Je, všichni odešli. A jo, na mou duši, všichni odešli, to je legrace, co? Jsem zvědavá, kdo mě doprovodí domů. No, já jsem taky moc zvědav, kdo vás doprovodí. Ale ne. Já vás doprovodím, kam budete chtít, třeba až na konec světa. Abych vás nevzala za slovo. No, tak vemte. A ne, já bych se pak musel denně holit. Kde pak? To nic není. Nemusel! Jistě ne? Ne.